A opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry The Last Spell a máme před sebou další noc, konec fáze. Tady, OK, to mě hnedka tady napadly. Dobrá, to není hezký, tohle taky, tohle už vůbec není hezký. Yikes, OK. Tak jo. To je začátek hnedka takhle brutální. Co budeme dělat? Budeme dělat to, že s tebou tady pravděpodobně, hele, s tebou, boha jeho, tebe zabijeme asi. Nebo s tebou se takhle pohneme, s tebou se pohneme. Uděláme boom, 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 boom a boom. Tak. Hasta la vista, baby, ano, hasta la vista i tobě. Jak to uděláme? Uděláme, můžu zautočit takhle? Můžu, nice. A můžu ještě jednou? To si píš, že můžu. Tohle s to mimochodem je... Jak to funguje? Jo, na kříž zase, ok, zajímavé. Uděláme tohle ještě jednou. Tak, půjdeme sem spíš a tyhle dorazíme. Cool. A vrátíme se sem, přepneme na kuši a já nemůžu dát impale, ok, nevadí. Tak zabijem tohle, protože tyhle se hýbat nemůžou. Přepneme zpátky, posuneme se sem a tebe se přesuneme. Je, já jsem mu mohl dát akci vlastně, já jsem mu mohl dát akci a tím pádem on by mohl impale note. No to nevadí, uděláme takhle. Hele, tady na ty nevidím. Možná uvidím odsaď, nejsem si jistý, ale... Tak zabijeme tyhle dva. Bude jistota aspoň. Dobrá, to je hotovo. OK, tady to bude horší, ale... Tady to bude velmi, velmi, velmi horší. Můžeš jít sem... A dát to na ně. Krásný. A můžeš tam dát i ten blesk. Proč ne? Wow, to zabilo, to bylo hodně slabý. No to jak je to drahý, tak to bylo hodně slabý. To se mi nelíbí. OK. Ty budeš muset popojít maličko. Jenže jak to uděláme? Tady mi brání tahle překážka. Asi je bude muset zabít po staru. Já mám 6 akcí, někoho musím zabít tímhle ideálně, takže tebe. Bum. Děláš si prosím pěkně srandu jedno HPčko, hro. What the fuck. No nic. Bum. Bum. Dodge? To je co prosím pěkně? Dodge. Jaký dodge? Jaký dodge? OK, fuck. No nic, tebe dorazíme. Bly. A... To je asi všechno. S tebou. Tebe. Tebe. OK, dobrá. Všichni jsou bez akcí, ty jsi jediný, máš ještě akci. Jo. Ale už nemůžeš na nic. A počkej, máš akci. Tohle na sebe. Výborně. Konec kola. Oh, fuck. Oh, wow. Cože? No tak to ne. No to je prosím pěkný. Tak a teď mi tam hoď ten blesk. 14. propagation. Na něj hoď ten blesk. Wow. Ale to udělalo velký prd. OK. Ty pojď sem. To bylo lepší. OK. Máš tu díku, tak můžeš zkusit tady někoho kuchnout. Co máme za kouzla s díkou? Physical damage deal 200% damage to armor. Takže dobrý proti opancéřovaným tohle dávat.
Tyhle, tak si říkám, jestli tam není dobrý jako dát tu díku někomu na blízko, a když je někdo pancéřovaný, tak to vzít díkou a pak to vzít normál. Počkej, když jsem debil, to není special toho kouzla, to je prostě, že physical damage jako taková to dělá, již, okej, nic, neřešte mě, blbnu, okej, v pořádku, házení dík, okej, co je tohle z toho, perforate, co to dělá, armor, nic moc, okej, dobrá, čas na kuši asi. Jo, já jsem to chtěl jenom zkusit, samozřejmě kušník je kušník, že jo, já mám ho od toho, aby dělal poškození kuší. Je, on nemá akce už? Jaj, okej, to je špatný. Já, už se nepohneš. Dobrá, tohle je blbé. Musí se pohnout sem, udělat tohle, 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 tohle a pravděpodobně tohle. Oh, okay. To si děláš srandu, ok. Tak jak jsme měli štěstí minulý video, tak tohle teda je tragédie. Tady jsou ty dva silný, to je hnus. Pojď sem a zkusíš tohle aspoň sejm. Dobře, ne? Tak, ty pojď, jaj, ty musíš zabít tohle. Okay. Sem. Jaj, tak sem. Jsem udělal blbě, ale to nevadí. Znova to můžeme udělat, a dvě akce, ty bláho. Co kdybychom udělali tohle? To je jedna akce. Takhle uděláme, výborně. Oh! Yes! Tři many, ale je jich hodně. Je jich tady hodně šumejdů. Tady jich je fakt ale hodně. Okay. Jak to uděláme tady? Nevím, prvé to udělám s tebou, teda asi spíš. Tak. Pojď, to se mi líbilo tohle. A ještě to má dosah větší, jako. Oh. Nice, to je vymaže úplně ty šmejdy. Já nemám pohyb už, okej. Hele, nemáme pohyb a od toho máme ale kuši, že? Sice na tohle nevystřelím teda, ale můžu střílet na tyhle ty aspoň. Máme tři akce. Se aspoň jednoho jsme sejmuli, okej. Okay. Multishot, můžeme dát multishot, nebo tohle, jak se to jmenuje, Magic Missiles. Na tohle z toho dorazíme, tohle dorazíme a ty zbylí tři... A všímají zbroj, to je hnus. No tohle, ten je asi nejblíž. Ten má nejmín zbroje, ten má 10. O, všímají 10, okej. Okay. Ty vole, 5 HPček, jako ne. A můžu dát ještě jednou. Dobrý. Okay, co s tebou? To bude asi lepší takhle. Uf. Ty kráso, dobře. Tak ještě jednou. Na dvě akce, to je blbý, to se mi nechce dávat. Tohodle a tohle můžeš taky sejmout v pohodě. Ten je rychlej, ten na nás půjde hnedka. Ok, to sejmi, tak výborně. S tebou pravděpodobně nebudu dávat už ten lightning bolt. On buď to zasáhne málo cílů,
a nic moc jim neudělá, nebo zasáhne spoustu cílů a nic moc jim neudělá. Tak hodíme tam fireball sem asi takhle. No to je pěkný, ok, fireball je moc pěkný. A tebe bych potřeboval zabít, prosím. Ok, ty máš kolik armoru? 17, to bychom mohli taky zabít. Já nemůžu, a já už nemám akce. Shit, tak se stání sem. Ok, všichni bez akcí, ty máš stále pohyb, ale to je jedno asi. Jasně, jeden hrdina se nepohnul. Oh, tady tenhle to obešel, to je hnus. Hej, to byl baráček, jsem stavil novej. Mám tady ničí zdi. Okej, okay, tohle je hnus, tohle sto. Můžeme udělat tohle? Ne, počkej, Ty vole, ne, do prčíc, okej. Okay. Sem. Wow, to skoro nic neudělalo. Nevím, jestli teďka vyplejtovat všechny akce na to samý, anebo... Holy shit. Ok, s tebou musím dát multishot. Zabijeme tebe. Ty jsi nehybněnej, omráčenej a zkusíme tebe dorazit. Tak prosím. Wow, tohle jsme nedorazili. Ok. Já mám jenom dva pohyb. Což nevadí, já kuší zabiju tohodle a tohodle. Možná tohodle, nevím, a tohodle určitě. Ale tebe dorazíme. A tebe bychom mohli teoreticky dorazit. To je 89, to nedorazíme, ok, tak nic. Jajks. Tak. Možná ti dáme akci asi. Tak ještě počkáme zatím, jak se to vyvrbí zde. Zde by se to mohlo vyvrbit impaling shotem. Jedním a druhým. Ty kráso, tak to je velmi smutný příběh. Tebe dorazíme tímhle. Tohle sem a už jsi bez many. Jsem si tím měl koupit ten lektvar. Tebe sejmeme. Wow. Jste moc silný na mě, já tady jenom dorážím. Ano, a ještě jednoho. Teoreticky bych chtěl zabít tohohle šmejda. Já se stáhnu. Úplně. Fau, tak to je špatný. OK, můžeme jít sem. Tohle ale netrefím. Zkusíme teďka ho trefit. Dobře. Dobře. Aspoň něco. OK, tak teďka ale. S tebou. Tebe zabít? Ty kráso, OK. Tebe musím dorazit. Takže ti dáme akci. A dorazíme tě. Dobrá, a ty máš ještě jednu akci navíc. Paráda. Zkusme štěstí zde. OK, se dalo čekat, dobrý. A tím pádem to je vše. Jako je a není, já se s tebou můžu pohnout tady, schovat se třeba, aby na mě nešel tenhle ten šmejt. S tebou se pohnout taky třeba vedle něho, aby ho pak mohl sejmout a vybrat si tohle hlavně, a s tebou se pohnout, aby na mě nemohli žádný tyhle šmejdi. Výborně, tak ideální stav. Ok, cool. Tam tady ničí zdi. To je hnus. Hej! Hej! Já to vidím.
ty vole, zase 3 HPčka, co to je tohle z toho? To nezabiju, ani náhodou. Hele, ty, tohle. OK, to by šlo, ty dva jsou zdehybněný. Taký prd platný tohle, pač já se potřebuji dostat sem asi taky. A můžu to dát ještě jednou. Aspoň tak. Sem a tohle. OK. Multishotem, počkej, já si popojdu. A tím magic, ne, aha, já si nemůžu popojit, jinak. Když si popojdu, tak ho... Jenže když si nepopojdu, tak... Jo, když jsem vyplýval pohyb, zbytečně. OK, počkej, kouže, to tebe nezasáhnu, OK, dobrá. Takže si popojdeme znova, repete. A zasáhneme 1, 2, 3 a 4. Ty vole, minul. OK. Zabít, prosím. Fuck. No, jak ho dorazíme. Dobrá. S tebou. Já se můžu popojit. Jedno políčko od tebe nesmí nikdo stát, takže tebe, takhle, boom. Auč. On už nemá akce. Teda má akce, ale nemá kouzla. To nevadí, jsme ji aspoň zpomalili, tuhle tu blbou. A tebe bychom mohli dát sem a ty akce dát třeba na tohle. Kušníku můj zlatý, zap tohodle šmejda, děkuji. Zdoraž. Bylo dobrý tohle z toho načnout. Jeden zásah. Ty vole, jako fakt. OK. Já nemůžu to, já nemám fatality u něho. Jo, počkej, to je kušník, já mám fatality u něho. OK. Dobrá, tak, všichni všechno, OK. Uf. Vypadá, že bychom mohli přežít ještě do konce tohle. Ale už to bude hnus. Jo, město je v plamenech. Pojď sem. Ty, jo, dobrý, už jsem myslel zase, že je živej. Tebe potřebuji zasáhnout dvakrát, ale OK, normálně. Má strašně armoru. No, třikrát budu se zase. Ne, dobrý, dvakrát. Výborně, ty máš jenom 17 armoru. Hele, uděláme to. Chtěl říct, že uděláme jednoduše, ale. Jak funguje tohle? To můžu dát kdekoliv, že jo. Takže takhle, boom. Výborně, takhle. Boom. Hezký. Jeden, druhý, popojdi. Jeden, OK. Ty máš 6 many doplnění, co? Hele, uvidíme, co zvládne tenhle Steniuda. Když dáme tohle, tak si poškodíme vlastní zdi. A myslím, že tohle úplně nemusím dávat, to kladivo. OK, tak možná musím. Dobře.
Dobře, a sem se nedostanu, to je daleko. Tak uděláme tohle. Paráda. A tebe bychom měli už dorazit normálně. Fíha, ok, to bude tak C-čko, B-čko. S-ko, no jako hrdiny, hrdinové S-ko, protože jsme nepřišli o HP-čka skoro žádný, ale město bude tak C-čko, ty bláho. Dva vylevlovali, paráda. No, panika je hrozná. C-čko, no, ok. Se dá dělat. Peníze a materiály máme bez předmětu, bohužel, nevadí, nevadí. Kolik jsme čtu? Téměř 1500. Esencí a ve výsledku Bčko, teda nevím, jestli to má nějaký efekt na něco. Tak, šup, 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 hele, tyhle důležité věci, materiály a peníze, děkuju. Tak, esence. Co to je? Jasně, díky. Co jsou tyhle ty esence? A pure wild form of the gullible humans called magic. Dobrý, v pohodě. Přemýšlím, ty bláho, jestli dát tohle. New Havens will now have plus one mages. To je docela pěkná věc. Kdybychom to stihli co nejdřív, a protože tohle neudělám teďka. Tak tohle z toho, až do příště bychom mohli mít rozhodně dalšího mága, který to bude tady kástit. Jo, tak, povýšit, vylevelovat, level up, kdo to je? Charlene. Physical damage zvednout, můžeme. Pohyb o jedno, kritický zásah, nebo reroll, dáme reroll. Magic Dodgemana, fuck, ok. Dej dodge. Nebo fuck, dodge, nebo manu. Dáme dodge. Už jsem dal doč, tak dáme doč asi. Oh, denní regenerace, ok, dáme, zvedneme, schválně, hele, 151 armor, 161, oh, nice. A teď se nám odemkl další tier s perkama, tam vůbec nevím, co tam je, takže co to je confident, zatímco má plný zdraví, tak spolehlivost je plus 50%, to je dobrý, protože ona bude mít plný zdraví jako hodně často. Takže to je kandidát, ok. The potential move point penalty from wearing a body armor is reduced by... Potenciální penalizace za to, že nosíme zbroj, je zredukována na jedna. To úplně nechápu. Tam je asi nějaká penalizace za zbroje. Teď nevím, jestli to je míněno prostě jako vůbec jako zbroj, anebo jestli zbroj, která má třeba minus jedna pohyb, nebo něco takového. Hraje mrtvýho při smrti, tento hrdina, nebo při, jakoby, když by měl umřít, tak hrdina se vrátí z hrobu během další denní produkční fáze. Tento perk pak už skončí. To znamená, je to na jedno použití. A teď na jedno použití v rámci té hry, vlastně, no, to dává smysl. Dead Eye plus 50, jasně, plus 50 síla kritického zásahu, ale minus 10% damage. No, to je... Ne. Magic Fuel, Magic Damage, ne, to vůbec, to nemáme žádnou. Thrifty, první skill, který konzumuje manu během kola, stojí o manu, ne. Patient. Můžeme uložit několik nepoužitých akčních bodů, maximálně jeden, a pohybových bodů maximálně dva na další kolo. Zní zajímavě. Trapper. Jakákoliv past okolo, včetně diagonál, hrdina, the hero, the end of their turn, an interrupted hero at the end of their turn, one use. Jakákoliv past vedle hrdiny, včetně diagonál, na konci kola, na konci jejich kola, regeneruje jedno použití. To nevím úplně, co znamená, nevím použití čeho. Já bych dal tohle, Confident Reliability, nevím úplně, co zvedá Reliability, to nevím, co to je, co to dělá tenhle, tahle sranda, ale asi bych to dal,
A stunning je taky dobrý, no. Dáme tohle, zkusíme tohle, tak bum. OK, další, Miguel, jasný, rezistence plus 6, kušník, nevím, blok, mana, manu asi nepotřebuješ, mana je dobrá. Dodge, physical damage, ne, dáme reroll, physical damage, hezký move points, ty krásu, dáme move points. Physical damage možná na tu díku, tyjo, co jsem mu dal, ale move points máš dobrý pohyb. Dáme tu díku. A regenerace many, regenerace života potřebuje spíš. Ano, protože má slabou regeneraci. Tak a point půjde do to ne, to se mi nelíbí tohle. Já nemám rád minus 10% damage jako celkový. To je takový divný. A OK. Nevím, tady se mi úplně jako moc nic už nepozdává, abych pravdu řekl. Dáme asi Fatality. Zkusíme. To se hodí možná vždycky, zvlášť když se dostane blízko něho někdo. Dobrá, a teďka potřebujeme co? Odkud jdou útoky? Ježišmarja, blbě jdou útoky, to je hnus. Když jsou takhle vedle sebe jako na rok, tak je to ještě dobrý, jo? Ono právě jak ta hra postupuje, tak se to stěžuje. Prvé jde jeden útok, pak začnou chodit dva útoky, ale stejný jakoby takhle ze stejné půlky, řekněme, mapy. Protože takhle je to relativně blízko tady jenom přes tohle. Jenže když je to takhle přes naproti sobě ty vlny, tak je to docela přes celý město musíte jít, když chcete někoho přeposlat tam. Naprt. Někdo potřebuje něco doplnit? Manu. OK. Kolik? 6 many a 6 many. OK. Můžeme doplnit 5 many a 10 many. Nebo to můžu upgradeovat a doplňovat 12 many, což se mi nechce asi. Tobě doplníme míň a tobě doplníme víc, tak nebo doplnám. Jinak nemusíme doplňovat nic, tady bychom mohli, tohle bychom mohli opravit, to je asi zbytečný to opravovat teďka. Pomůžeme a uvidíme, třeba budeme mít nějaký předmět, tak armor nějaký zajímavý, jakože vůbec. Tohle je zajímavý, Slayer armor. To dám kušníkovi. Dám je to physical damage. Light armor. To je dobrý, to jo. Kateta jsou taky dobrý, ty bláho. Heavy Graves. Máme lepší. OK, takže dáme tohlensto, vezmeme tohlensto, confirm. Obchod. Ty kráso, to je samý shit. Víte, proč je to shit? Protože jsem obchod neupgradoval. Ano, upgrade. Možná, když to upgradeu, budou tam lepší věci? Ale furt je to šajze. Furt je to blbé. Mana potion, OK. Abychom mohli dát mana potion asi. Co? Plus 5 mana, dobrý. Worn medium armor. Plus 25 health, plus 31 armor. Kdo má nejmín života z vás? Johan. Tak z princezny Zemlejna. Johan. Jo, dobrá, to jsou takovýhle sranda věci, co je tohle z toho? Death Ray a tohle Fireball Scroll, to máme Death Ray, teda Fireball, Death Ray nemáme. Death Ray je dobrý, ale 4 mana, to je šílená cena. Nemáme helmu ani, dva lidi nemají helmu, jeden z nich myslím, že nemůže, Charlie myslím, že nemůže, Miguel může. Tak se to hodí aspoň nějaká taková šajze přilbička. Co? A tyhle ty věci prodáme, teda minimálně tohle.
A tohle jsem chtěl prodat. Dobrá, to jo, můžeme zrušit, takže Miguel dostane čapku. Že jo, jsem říkal. A dostane tohle ještě. Tak, Miguel je celý přezbrojený. Stormy naše kouzelnice dostane lektvar a to by jsem chtěl dát tohle, to Johan. OK. Shop, prodat, prodat. Díky. Tak, budovy, můžeme něco stavět. Máme tady buvě. Vyplatí se mi to stavět něco Magic Shop a to mi bude produkovat nějaký věci, ale to se mi nechce teďka. Temple, to je život, ok, má na život, Scavenger Camp. Dobrá, upravíme ještě nějaký tyhle ty věci, bum bum bum, tady potřebujeme hodně toho, tady bum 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 a bum, tohle to můžeme opravit, jasný, děkuju, tohle taky asi opravit, jasný. Tak a jdou mi odsud, tady to bude hnus, tady to máme celkem v pohodě, tady to větší hnus mi přijde. Na dva a tři, tak. A zbývá posledních 8, tak to jsem toho udělal. Dobrá, hele, to by, zdraví, vy jste přišli do nějaký HPčka, počkej, kolik ti chybí? 25, a to by chybí 11. 25 a 11. Dobrý, a máme 3 lidičky zbylý, ty můžeme nahnat. My můžeme poslat do dolů, což nám přidá jo, nějaký prašule a pak můžeme i upgradeovat ty věci. Vylepšit zlatý důl. Jo, to se dají taky dělat. Tak. Ta hra je opravdu jako na dlouhodobý hraní, to není, jo, a můžete upgradeovat i barák. To není nic, ten jeden důl mi zničili, že jo, ten novej. Ah, fuck, ok. Já jsem si říkal, no nic, tohle rozebereme třeba. To rozebrání, ono má svůj smysl a nemá, protože čím méně toho tam máte, tím oni rychleji pak jdou na ten port, no, na ten rituál. Že když tam máte něco, tak oni spíš budou točit aspoň na to. A sice vám to dává nějaký prachy a materiál, že jo, můžete za to získat, ale zároveň je to slouží tak jako odlákání. Může vás to zachránit. Tak. Dobrá, tak jsme připraveni. Asi ještě to rozmístíme příště. A uvidíme, jestli to nebude náhodou náš poslední, tady náš poslední noc. Každopádně pro dnešek je to všechno. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Začneme zase bojem příště. A pokud se vám líbilo, dejte like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.